V týchto dňoch začala spoločnosť vykonávajúca okrem iného čistenie a údržbu komunikácií i zelene v Holíči výrub niektorých stromov na námestí svätého Martina. Ide o stromy, ktoré museli byť odstránené kvôli bezpečnosti. Prestarnuté a vyschnuté kmene i konáre ohrozovali ľudí i majetok. Výrub stromov v tejto časti mesta sa uskutočňuje na základe prieskumu, ktorý pred časom zrealizoval odborník na dendrológiu Přemysl Krečiřík. Autorizovaný krajinársky architekt sa okrem iného podielal aj na spracovaní projektu prvej etapy obnovy zámockých záhrad v Holíči. Ty stromy už tehdy byly poměrně staré, nebezpečné a ukázalo se, že pokud se tam udělá vývrt takzvaným strojem, který takovou inteligentní vrtačkou, která vrtá a ten vrták prochází dřevem a ukazuje, kde to dřevo je pevné a kde je měkké. A nám to tam ukázalo, že v některých částech ten strom už je napadený houbovou chorobou a je s tím problém. Stromy už jsou přestárlé, už nemají tu pevnost, jak mývali, a prostě část z nich se musí vykácet a vysadit znovu. Bude asanována, vykácena jenom část, budou to ty nebezpečnější a bude to uděláno tím, že to bude ta pravá strana od kostela. Po dokončení výrubu bude vykonaná náhradná výsadba. Prestarnuté a zdravie a bezpečnosť ohrozujúce stromy budú nahradené novými. Budou to podobné stromy, to znamená stromy s větší korunou, aby dávali stín a aby v tom místě prostě mohli dlouhodobě fungovat. A to si myslím, že je jediná cesta. Já jenom chválím, my jsme před těmi 4 lety dělali průzkum celého katastru, dělali jsme průzkum u zámku, dělali jsme průzkum ve městě a ukázalo se, že některé místa se mají prostě vykácet, aby ty další mohly fungovat. A prostě to je běžná věc a to je péče z řádného hospodáře a myslím si, že to město dělá v pořádku.